bohužel moc fotbalu tam nebylo, v tom byla spousta osobních soubojů, spousta fyzických kontaktů, hodně vlastně důrazný zápas, který vlastně rozhodovali ty standardní situace, a ta hra hodně vlastně ve vzduchu, oba ty týmy hodně využívaly vlastně ty ofenzivní hráče, buď to nějakýma vlastně soubojovýma věcma nebo náběhovýma věcma. A nám se vlastně v té první půli podařilo vlastně po standardce dostat do vedení, takže jsme byli v dobré pozici o poločase, kdy jsme ve vedení byli, a mohli jsme samozřejmě ten terén jako nahrával tomu týmu, který hraje víc jako do otevřené obrany a hraje jako jednodušší nahoru. My jsme bohužel tu výhodu, kterou jsme měli z toho prvního poločasu, promarnili prostě tím, že jsme se vlastně dostali ze standardky, že nám vlastně Zlín platil stejnou minci, dostali jsme vlastně z kopu ze strany vlastně gól na 1-1 a neproměnili jsme některé ty šance po těch standardkách, ať už to byla třeba ty Ovského dvě pozice, kdy prostě hodně rozhodovali ty druhý míče a ty závady prostě po těch standardních situacích i po těch dlouhých autech, tak jsme prostě nepřidali druhý gól a samozřejmě pak v tom závěru nás bylo jednou míň, jsme chtěli tak vyhrát a vlastně bylo to hodně o tom, i že tam zlínčil do protiútoku a my jsme ty dvě takové slibné možnosti bohužel nevyužili, takže takovýhle prostě zápasy venku, ty únorový, březnový se prostě musí vyhrávat, takže nedostaneme gól a my jsme vlastně potom kontaktu vlastně Bořila s Ukarinovičem, potom vlastně z té standardky dostali gól, takže to je pro nás hloupost toho, že jsme si tu standardku prostě nedokázali odvrátit, a že vlastně Zlín už pak v druhý půli vlastně nic neměl v tu chvíli a bylo to o nás, aby jsme přidali druhý gól, a místo toho jsme dostali gól ze standardky a nedokázali jsme reagovat. Vlastně už na první pohled je to patrný, že to byly vlastně dva odlišné zápasy a bylo, jak říkám, bylo to hodně, třeba ten terén tady byl úplně jiný než doma, a i když na tuhle tu roční dobu je to furt dobrý, ale samozřejmě je to strašně měkký a těch prvních 10-15 minut je to dobrý, ale pak se tam udělá spousta stop jakoby, a spousta po těch soubojích a je to samozřejmě potom složitější, takže ale i tak jako samozřejmě směrem do ofenzivy to od nás bylo určitě horší než o tom víkendu, ale prostě tyhle venkovní zápasy jsou tady prostě hodně podobný a Zlín se hodně zlepšil v organizaci hry v defenzivě oproti začátku té sezóny, což ukazuje v těch zápasech a říkám, i proto jsme na to hodně apelovali vlastně v té přípravě, že to hodně fakt bude o těch standardních situacích, o střelách vlastně spoza vápna, o nějaký střelby vlastně z druhé vlny, ale Zlín hrál obětavě, teď z hlavy myslím minimálně 5-6 střel nám zblokoval vlastně v dobrých pozicích, takže ale to je jasný, prostě tak to je a my jsme proto měli udělat víc, než se nám povedlo udělat. Já jsem to zatím neviděl vůbec, protože jsem byl na rozhovorech v televizi a teď jsme si v kabině něco říkali, takže vím, že tam byl nějaký kontakt vlastně ve vápně a že intervenoval VAR, takže nikdo v tu chvíli to neviděl a my jsme si v první chvíli mysleli, že se řeší spíš penalta, takže pro nás to bylo překvapení velký. Samozřejmě, já si myslím, že uhrál spoustu vlastně vzdušných soubojů, spoustu věcí, dobře vyvážel míče do defenzivy, teď rychle letmo, samozřejmě ono po tom zápase, jak nemáme ty opakovačky a to, tak samozřejmě pak už druhý den třeba vidíme víc věcí, takže z mýho pohledu do defenzivy velice dobrý spolehlivý výkon, samozřejmě do ofenzivy, od něj je to po dlouhý době zápas ještě vlastně na tomhletom hřišti, takže určitě to nebylo 100%, ale my jsme potřebovali po tom víkendovém zápase zpevnit tu defenzivu, což nám ze hry určitě podařilo, bohužel i ta volba padla na ty vysoký hráče, že jsme to chtěli uskákat a chtěli jsme prostě v tom vzduchu být silný, ale tu rozhodující balon jsme bohužel prohráli. V podstatě ano, i k tomu, jak hraje Zlín a k tomu vlastně i že nám vlastně vypadl Tyžany vlastně vykartovaný, který by asi hrál teďka v tomhletom zápase, stejně jako jsme se měli vlastně na podzim ten první zápas a měl by v základní sestavě, takže o té sestavě jsme vlastně měli jasno, je o tom zakládání, je o tom, že chceme mít nahoře vlastně ty dva hráče Vencu vlastně s Mojmou a samozřejmě tam byl připravená je nějaká varianta, vlastně, kdyby Zlín nastoupil jinak, že my bychom se třeba přeskupili, ale jak říkám, ten zápas fakt byl jako hodně, kam až extrémně
o soubojích, a zase na druhou stranu to bylo hodně fair, si myslím, až ten jeden vlastně střed v prostředku byl hodně nezaviněný, že tam ty hráči uklouzli, myslím, ten čelní střed, jinak to byl jako fair zápas, ale hodně důrazný, hodně soubojový a my jsme prostě měli z toho vytěžit víc z těch situací. I z těch centrů tam prostě to jsou prostě centimetry, kroky, že jo, tam ta první naše šance Tomičů v ten míč do kapsy, kdy jsme o krok později, prostě tam to rozhoduje a tam se potřebujete v takovém zápase prostě ty šance proměňovat. Spíš jsem si myslel, že je faul, že jsem tam, já ani nevím, popravdě, protože jsem fakt žádný opakovačka neviděl, takže ani nevím, jestli neplatil kvůli offsideu nebo kvůli faulu, a já jsem si spíš myslel, že to je faul tam vlastně na Zímiče, který dostal do hlavy, takže já viděl jsem i kluky, kteří hned běželi pro balón, vlastně Mandio, který stavil, že budeme kopat, takže jsem, říkám, tam už tam spíš jako přemýšlíte tohle jako přes celý hřiště, toto druhý vápno, a je to tam může vidět. Každá ztráta je samozřejmě nepříjemná, to víme i z loňska, zase ze všech sezon, je to pro každý tým všude stejný, ale jak já říkám, prostě v české lize korvenku žádný zápas není jednoduchý, to ukázali tenhle zápas, podobný zápas nás čeká v Karviní a my se s tím prostě musíme vyrovnávat a nedostávat prostě tyhle ty góly, tam já prostě vidím příčinu v tom gólu a samozřejmě souhlasím, ten herní výkon mohl být, říkám, to už jsem říkal na začátku hned, že ten fotbal nebyl dobrý, ale my musíme, prostě není možný, aby nám za druhou půli přilít jeden míč do vápna, my jsme z toho nedostali gol prostě z první situace, která tam je, a to ty týmy prostě takhle hrajou, tak to je, hrajou na ty breakové situace, na ty tahové věci a pak na ty standardní situace, a je to o nás, že my prostě z toho vápna ten míč musíme dostat a nemůže nám tam takhle vlastně hlavičkovat rozeběhlej hráč úplně sám. Myslím si, že jo, že to ukázali oba ty zápasy. Milan má na starost samozřejmě pak už ty nácviky nebo ty nějaký ty nápady a tak dále. Samozřejmě nad tím sedíme dohromady, protože se to hodně určuje podle toho personálního složení, vlastně, který je, a spoustu věcí si ještě říkáme, ale pracuje perfektně. I dneska ten gól vlastně z té standardky, musím říct, že jestli se teď nemýlím z vole rychle, tak si myslím, že je to po dlouhý době náš gól vlastně z kopu ze strany a dáme většinu gólů vlastně z autu anebo z rohových kopů a to nás na podzim hodně trápilo, ty kopy ze strany, a dneska to bylo precizně komplet vlastně celý udělaný, takže Milan je v tom hodně aktivní, hodně jsme se tomu věnovali vlastně včera v části toho tréninku, kor před těma venkovníma zápasama, tak logicky každý tým, my se tomu hodně věnujeme na těch předzápasových tréninkách, ale v těch venkovních zápasech je na to ještě větší vlastně důraz, a škoda, že v té první půli, kterou jsme nekopili moc dobře, nám to skončilo na prvním hráči, většinou ty rohy, ale zase na druhou stranu, říkám jenom dneska, gol ze standardky, vlastně Ovského tyčka, to tam bylo takhle připravené vlastně na to propadnutí, ono to už bylo v první půli a Ovský to netrefil, bohužel ten balon, takže určitě pozitivní vliv. Tak Petr je v té tvorbě vlastně geniální, už jsme se o tom několikrát vlastně bavili, minulej zápas měl rekordní čísla doma s Jabloncem, myslím, že teď 7 nebo 9 vytvořených šancí vlastně doma ze zápasu s Jabloncem, teď buď to 7 nebo 9, teď si to přesně nevybavím, nejvíc kontaktů s míčem, nejvíc založených akcí, a bylo to podobné dneska, je nás to pro nás hodně limitující v takovýchhle zápasech, za ta prognóza byla, že by mohl být do Karviny, teď to vypadá na 99%, že do Karviny nebude, a je to vlastně takový problém vlastně s kolenem, který se mu podvrkla prostě noha, není to nic vážného, je to, myslím si, že pak na ten další zápas bude 100%, a samozřejmě už jsme se o tom několikrát bavili, Osky je fantastický hráč, ale trošku jiný hráč v tom středu hřiště, a pak ty míče z té hloubky a ty to založení a ta první rozehrávka je hodně o Petrovi a případně o Zafim, takže i proto tam dneska zůstávali na tom hřišti, když ten první zápas se Moncem je přes 12,5 kilometrů, i dneska už na konci bylo vidět, že toho má dost, ale je to pro nás teďka samozřejmě klíčový hráč v té tvorbě těch šancí a v té kreativitě a v té výstavbě.